A co ty říkáš lidem, kteří se tě zeptají, pane doktore, když jste s těma umírajícíma, jak to zvládáte? Já se budu starat o to, aby jsme měli jasno o tom, jaký informace máte, jak se v tom orientujete. Nejhorší pro mě je prostě, to tady trvá, prostě to tady vůbec neutíká. Je vám blbě, teď prostě vás napadají různé věci. Co to je život? Srdce bije, plíce dejchají. My jsme se v současné době dostali do situace, že umíme zachránit hromadu životů, ale přemýšlíme o tom, jestli je to dobře. Jak dlouho tady budete? Znamená to, že chcete být co nejdřív doma? Nebo to znamená, jak dlouho budu na světě? Jak dlouho budu na světě, to znamená? Je velkou otázkou, jak by měl být definovaný doktor v 21. století. Tohle tam naše profese medicínská by měla dobře umět komunikovat a v tom je hrozně slabá. Je pro vás představitelný, že řekne v příštím týdnu a teď můj život bude končit tím, že prostě já ten přístroj opravdu nechci. Uvažuji o tom, jo. Aha. No. Nám to vůbec neříkáte. Je něco, co bych pro vás já mohla udělat? Ne. Úplně, já jsem úplně jako v pohodě. Dobrý. No, já nemám asi jako negativní... To je bezva. No. Jako naším cílem naší práce není smrt. Cílem naší práce je ten život, který je nějaký. Ale já teda určitě nejsem profík na smrt.